nebyl in a už jsem retro. Než jsem se z půlce dolů v samce, co má všechno pod palcem. V den svý šance na poslední jamce zaspal jsem, ujel mi vlak. Tak už to chodí, hlavu neřeším, pojedu lodí. Než si to hodí, spíš se do pohody. A počkám si, až retro zase přijde do módy. Jo, stále mě pobaví se s osudem, když čas utíká víc než věřím, že co bude, když už byl. Každopádně jsem zastavil a jedu mimo trať a říkám si tak, ať všichni mosty vedou ke své mostní cestě. Včera mi Maruška Rušáková a Čárny Civilní trestná jízda, takže také partnerství nebude podceněna při odchodu z kolbiště na Marušku prozradí, že více bude 7,5 roku, tedy pravděpodobně nejmladší účastnice této soutěže.